Kámo, bráško, vidíte tohle? A vidíte tohle? To je samozřejmě kostička se srdíčkem, vole, z portálu a vy víte, co to znamená. To je šelemocný Steam Deck, který za chvilku vybuchne a je v něm piko. Takže já děkuji Valve za denní dávku drog a jdu ho nahodit. Doufám, že nebude zlomený do píči. Dámy a pánové, vidíte to, co já, protože tento produkt autismu, kdo je velice povšimný, tak si může všimnout, že opěvovaná konzole, na kterou jsem čekal 8 měsíců jménem Steam Deck. Ty kundo. A já ho jdu samozřejmě kurva hned rozbalit. Jsem na to natěšený jako dítě, když čeká na tříkolku na Vánoce, vole. Kámo, bráško. Já. Kokaina! Cocaina. No. Flour. Ano, je tom kokain. Já jsem to říkal celou dobu. Takže tady si běž do prdele s nějakým achtungem. Ukaž mi tuhle věc a všechny ty věci, co tady vlastním za miliardy korun. Takže tady je náš milovaný Steam Deck a tohle bude asi nějaký adaptéros. Proto má taky kurva design jak z portálu 2, vole, nevím. Jdeme se na to mrknout. Kundo, tak. Kámo, bráško, jdeme se na to podívat. Já, vole, jsem teď přišel domů. Nestihl jsem si kámo ani převlít, jenom jsem si hodil Peťan Games, trička už nevypadala totální šulín. A je čas, dámy a pánové, rozbalit tento magnificentní stroj, tento stroj, co má rozjet Cyberpunk, a toho nevyzkoušíme, to bude první věc, co na to stáhnu, ani na tom nestáhnu ten operační systém, kámo, a hned na tom kurva pojede Cyberpunk, jak to tady rozšlehám na hovna. Čekal jsem to 8 měsíců, kámo, na tenhle technologický zázrak od Valve a já doufám, že nebudu litovat. Kurva, jsem viděl nůžky, kámo, já tady potřebuji rozdělat ještě jeden sticker. Je to zabezpečeno vůči opicím, už moc dobře, takže musím rozkriplit a kámo, doufám, že ten Steam Deck nebude zlomený ve prostřed nebo něco takového, kámo, se ho otevřu a bude rozšlánej, já no mé. Poletím do Ameriky a rozkopu tam tomu Gabenovi prdel. Jdeme mu narmuji všechno jeho Steam slevy do prdele. Tak, ale tady máme charging box, nothing much to see, vole, prostě. Ale počkej, ono vypadá, že je modulární možná i trochu. To budeme asi pak zkoumat jako více do detailů. Je od Shigony, Hyasaki nudle. A nominální výkon má 15 W až 45 W. To je dostatečné výkony, ale pořád méně jak můj telefon, kámo. Tak co je, Steame? Na tohle se mám hrát? Ne, já si srandu. Hlavně nesmíme skurvit tu baterku v tom do píče. Klidně já si počkám o pár minutek déle na nabíjení. Ale kámo, už. To je, kámo, jak když vytahuješ kondom čerstvý z balení. Kámo. Your games are going places. Já budu chodit místa tady, vole, po téhle planetě s tímto. Což je vlastně výstižné, to vlastně tam píšou, já se jmenuji Kokot. Tady asi nic moc, máme tady Designed by Valve Corporation, vole, adresu korporátní. A content to obsahuje Video Game Machine, co to je Video Game Machine, kdybyste nevěděli, a jeden case, jo, case opener do CSK, abyste tam ztratili všechny vaše peníze za otvírání zbytečných nožíků, vole, pixelovitých. Tady máme nějakou pojistku pro retardátory od Valve, vidíte, mají na tom krásný sellout, to cením, kámo. To bude taky muset odstřenout do píči. A to úplně nevím, jestli tyhle nůžky, kámo, z Japonska dokážou. Ale naštěstí jo. Když to odstřihneme, můžeme si to strčit, vole, do propadliště dějin. A teď, dámy a pánové, ten horečný moment, kdy doufám, že to tady nespadne na zem a nezlomím to, kámo. Koukejte na ten zázrak. Už jsem se to normálně zasral od prachu, nebo doufám, že to tak nešiplý zmrdí skurvený.
Koukejte na toho dědečka, ty vole, to je kaňour. Kurva, na těch videích tvrdil, že to je velký jak debil, ale nevypadalo to. OK, man. To je kurva, to je, ty vole, já nevím, k čemu to přirovnat, kámo. Můžeme tu mít ale jednu metrickou hodnotu, která je měřitelná vůči všemu. Půl litr plzeňský, to zná každý Čech, a kdo ho nezná, tak není Čech a vlastně pro mě nemá jakoukoliv vypovídající váhu lidskou. Nicméně, my to asi jdeme nahodit. Původně, kdyby vám přišla elektronika možná tak před 10 lety, tak byste si to chtěl nejdřív nabít na 100%. Nicméně naštěstí už nežijeme v opičím věku a bateriím to nevadí, když to teď spustíte a bude mít třeba 30%. A nebo taky jo, možná se to začne aktualizovat, vybije se to, skoruptí se to a já rozsekám můj nový mašinát. Já ho každopádně teď odložím bokem a podívám se tady ještě, aby jsme nezapomněli na něco skalního. It was at this moment that he knew. He fucked up. Zapomeňte to, co jsem řekl před 5 vteřinami. Jsem kokot. Mají kámo, doslova 16 jazyky, co jsem zahodil, samozřejmě na to nekoukal, tady mají Achtung, Hitler, Bier, Schnitzel, kokote, že to máš nejdřív zapojit a pak to máš, vole, zapínat, ty debílku. Dobře, no, tak očividně tato elektronika by mohla být senzitivní, kdyby se aktualizovala z package a chcípla by. Tudíž rozbalíme náš power sword a zapojíme ho někam. Já nevím kam, kámo. Vůbec nevím, jestli tady mám nějakou volnou zásuvku, ale asi jo. Podíváme se do naší prodlužkové skříně ke kompu, doufám, že ho nevypojím zrovna. Kámo. Vole. Ty vole, kámo, tady je prachu. No to mě pomrdej. No, každopádně. Bylo to zapojeno. Zde je kabel. Má nějakou ještě vůli. Ty vole, ale nemají úplně velkou, kámo, to nebudu riskovat, že by mě to tady spadlo, ty kodot. Na to nemám balls. To bych fakt se tady normálně, kámo. Bych tady stvořil virální video nové na YouTube. Borec dostal po 8 měsících Steam Deck a rozšlehal ho po 5 minutách. Takže zmrdí. My se uvidíme za pár vteřin, až to zapojím. Takže, dámy a pánové, jdeme to zapojit. Já tady mám, kámo, mrtě punkově ten mobil. Já bych řekl, že tak do 3 vteřin mi spadne na ten Steam Deck a rozbije mi ještě ten display do piče. Nevadí. Každopádně power cord byl zapojen, vidíte tady LED diodu, co indikuje proudový impuls do naší sračky a uvidíme, co se stane za 5 minut. Historický moment, dámy a pánové, ono to svítí. A to umí svítit i moje skurvená lampička, kterou jsem teda shodou okolností do prdele vypojil kvůli tomu, abych to mohl napájet. Nevadí. Dětku, ukaž nám něco malebného už. Ne, v klidu. Jen se nabootuj, jen se nakripli a... Welcome! Oh my god, tak vidíte, krásně dotykový displej funguje, opravdu v 21. století. Vyberu češtinu, i když si to pak asi předělám do angličtiny, já anglický nebo český jazyk nemám moc úplně rád v herním prostředí. Nicméně nastavíme si aljašský standardní čas do prdele. Já nevím, more. Co je za čas? Kde je kurva středoevropský, ty debílku? More. What? Tady, středoevropský. Bratislava! Kokotko, prijebaný, já ti najebem. Tady dáme naší Wi-Fi. Teď, jak si, nebudu ukazovat heslo, ale... Za chvilku jsem zpět. Jsem se teda, dámy a pánové, napojil a zatáhnul jsem jedno okno, aby se to tak neodrážilo, jenže ono je to úplně jedno, kámo. Ten je tak nablízkaný, ten displej, kámo, z Ameriky, že to je prostě úplně jedno a můžete, já vás tady vlastně můžu
Máte double cam, jo, máte jak můj ksicht, kámo, vyjebaný, skurvený, tak Steam Deck. Takže vlastně win-win situation. Každopádně teď se stahuje asi nějaká nutná firmwareová aktualizace, na kterou my počkáme. A potom přichází ten historický moment. Ty čůráku. Počkej, co jsem udělal, kámo, s omylem. Dobrý. Jsem se bál, že jsem to vykrypal. A poté, no vy víte, na co je čas. Na Cyberpunk. Tak, už se aktualizoval firmware, tak uvidíme, co to vykryplí. Se mi to ukáže, samuraj, již stahují Cyberpunk. Já tě slyšel, ty nuláku. A nebo taky... Já si myslím, že tato hra prostě nebude na tvém zařízení. Oh boy, and here it goes! Už to po mně chce moje údaje autismu. Jdeme na to. Načítání datových autismů. Já nevím, jak to zabírat ten Steam Deck, on se strašně odleskává, takže je to velice složité, aby bylo na něm vidět něco dobrého. Dobrý kámo, jebu ti tutoriál, já na to přijdu. Já na to přijdu jako správný hráč, co hraje videohry. Takže, ty čuhráku, jestli jsi mě už pustil teda ke stahování a k hraní s nastavením s vykřičníkem jež do prdele, třeba tady schoř, ale první, dámy a pánové, první, co je potřeba stáhnout, kurva, kde vyhledávání? Ty víš, co po mně chceš, ty víš, co chci. O ano, ta toho tam má nejvíc. Jazyk, pičo. Hele, asi anglicion. Stačí mi angličtina, kámo. Přijmout. Tak pojď! Val to do mě, ať je po mně! Ty čůráku, a už jede. Měná kytka. 2000 years later. Boys and girls, jsme zpět asi o 2 hodinky. Něco takového. A jak vidíte, už tady máme Cyberpunk, teda ta chyba cloudu, co je do píči, zmrde. Cyberpunk byl stažen, já jsem teda nabil Steam Deck a nechal ho chvilku teď odležet, pár minutek, 10 vole, nebo nějak tak, aby si odpočal baterka a zkusíme experience Cyberpunku normálně z baterkového napájení. No, ty vole, jako čumím, co jsem tady udělal za high budget setup, ty vole, normálně to na to natáčení Steam Decku je fakt dobrý. Každopádně já bych pak asi zkusil určitě napojit ten Steam Deck přes Steam Link na komp a streamovat si ten obraz do kompu a hrát to přes Steam Deck, protože to by mělo samozřejmě jít. Ba i Steam Deck by měl asi jít používat i jako jenom kontroler, že jo, pro Steam hry. To zkusím pak zase ale reverzně na kompu. Na to jsem všechno zvědat. Nicméně teď teda já nevím, co to dělá, se to synchronizuje ta kunda Cloud, savey ze Cyberpunku, což by taky mohlo ještě chvilku trvat, ty vole, protože savey v Cyberpunku, vzhledem k tomu, že na to mám tak 250 hodin, asi chvilku potrvá. Nevadí, zatím mohu hovořit k mému drobnému lidu a kdyby se nestreamovala i ta, nebo kdybych neměl zapnutou obrazovku, tak vidíte i můj ksicht. A co můžu rovnou i pochválit, ty vole, já tady, že jo, mám před sebou kompa svýho hlavního a ty notifikace ze Steamu, ty vole, jsou jako 1:1 stejně rychlý jak na kompu, na desktopu, tak na tom Steam Linku. Že třeba, že jo, jak tady kámoš zapínal Terrarii, nebo co to bylo za píčovinu, tak jsem tu notifikaci měl 1:1 stejně na obou zařízeních. To je zajímavé. Každopádně, ještě abyste pochopili, tohle video bude fakt jenom nějaký nástřel, dáme si tady nějaký cyberpunčík. Celý to bylo extrémně divoký, prostě jenom fakt jsem přišel z práce, ty vole, hned jsem to rozbalil a hned jsem šel na ty první skurvený pocity, takže to bylo od myšlenky k myšlence, bylo to divoký, nemělo to hlavu a patu scénář, nic takového. Nicméně se Steam Deckem asi nebudu chtít končit, protože o něm je co natáčet a ty vole, to bude asi se chtít přihlásit do GOGu, no.
Cením, že to je asi teda nějako vykokotěný i na Steam Decku. Akorát já jakoby ten mám, já bych se chtěl jenom přihlásit, poprosím. OK, takže ty vole gogácký launcher, úplně stejně jak na kompu, to cením, že jako je zcela kompatibilní, že na tom hoši z CD Projektu nebo ze Steamu, fakt nevím odkud, zamakali. A teď jdeme, dámy a pánové, na ten first impressions of fucking Cyberpunk 2077. Nicméně, co jsem chtěl dokončit za tu myšlenku, co jsem předtím načnul, určitě tohle je jenom prvotní video o Steam Decku, nějaký první feelings po rozbalení, hodně divoce a příště už bychom se mohli podívat na nějak jako smysluplnějc po tom, co to chvilku nasaju, po tom, co ho chvilku budu mít v ruce, den, týden, abych jako měl co k němu říct. Teď fakt jako to je těžká divočina. Ty vole, hele lidi, to vypadá hodně v pohodě. Ty vole, nedá se tady zapnout nějak FPS metr, to by asi mohlo být od Steamu, co vymakaný. 12 seconds later. Jo, teď to ukazuje FPS tedy, to je to, co jsme chtěli. Jdem na to, takže v menu loklejch asi 30, protože to nekolísá. Otázka, jestli nebude celá hra jako lokla na 30. Čo, hrajem nebo? Jsem to rozštípal tu hru. Ne, dobrý. Jo, aha, on to má nějak jako rozkalibrovaný, vole. Buď jsem teď rozkalibroval tu. Normálně legitimně jsem rozhodil, jakože to. Buď jsem legitimně rozhodil, jakože, kurva, já vůbec neumím mluvit lidi. Dneska není nějaký mindset na mluvení. Dneska je mindset na hraní. Ale chtěl jsem říct, že jsem rozhodil jakože kalibraci displeje dotykovýho. Protože to bylo kámo třeba o 4 centiáky vedle, jak než jsem šál. To bylo hustý. No nic. Když to bude načteme nějaký random save, já fakt nevím, kde jsem. Kam chápete to? Jako asi to vypadá, že to je lokalí na 30. Ale kamo, chápete, že tohle je legitimně Cyberpunk na Steam Decku. Co jede? On jede. Kámo, chápeš to? Já ne třeba. To mě pojeb, tak tohle je hustý. More, to se nedá vydržet. Well. Vidíme, že 25 až 30 FPS, jako no. Což ty vole není špatný. A ono ani na tom Steam Decku upřímně to moc ani nepoznáte, že to jede na takový menší frame rate než vůči kompu. Je to prostě taková konzolovka, že jo. Jako, co si budem, vole. Xboxáci, vole, nebo PlayStationáci, když měli loklejch, vole, 30 FPS, tak vole, nevěděli, že 60 FPS je pojem. Nicméně, já půjdu asi do nastavení hry, já jsem zvědav, jako, jak to je nativně nastavený, vole, nebo jak to je nastavené, no. Když půjdem do grafiky. Motion blur high, kámo! Počkej, quality preset Steam Deck. Ono to má jenom custom quality preset, jo, od CD Projektu. Kámo, tak to je hustý, ale to zase cením. Otázka, jak si s tím moc dali práci. Nicméně já dám low. Protože jestli, kámo, custom Steam Deck ten, vole, má, ty vody to tady mělo na high, ne? Všech schválně dáme ten základní. Kámo, to je tady všechno na high, vole! More, to se posral, ne? Zase já nevím, jestli tohle zařízení je úplně, vole, jako z Titania, vole, na Cyberpunk. Jako jiný hry asi na Ultra no problém, ale zrovna Cyberpunk. Tyvá, nedá se nějak unlocknout ty FPS, ať se to prostě kouše, vole. Protože tady je úplně vidět, že to je loklý na 30 a víc to prostě ti to nepovolí, ta hra. Ray tracing, kámo, to nevím, jestli úplně můžu zapnout, můžu. Dobrý, já jsem si myslel, to bylo vtipný. Ty vole, to mě hlava nebere.
Video, motion, monitor 0, no, to víc jich asi nemám. Ano, ne, value, jo. Maximum FPS, ano. Vypni, ty zmrdé. A tady rozlišení, takže jedem teď nativně na to Full HDčko. Scratchlí. Fulzovka nebo scratchlí, to upscale, no ne upscalenutý, prostě nativní rozlišení Steam Decku. Kámo! Jebe! Kámo, 55 FPS. Ty vole, to je úplně v pohodě, víš co? Já teda nevím. Ale za mě teda je pořád lepší nastavení tu hru jako osekat. Já teda nevidím moc rozdíl, že jo, na tom malém rozlišení vůči tomu Steam Deckáckému mrtce, vole, co je udělaná od CD Projektu. A radši, aby to jelo takhle plynulejc. To vypadá prostě milionkrát smooth, že jo, nebo lepší, než to mít jako loklý. A hlavně, vole, high textury, když tady ty high textury do prdele ani nepotřebuješ, kámo. K čemu tě je high textura, když máš, vole, displejk, vole, menší než svoje pele. OK, no. Každopádně, ty vole, kámo, bráško. Tohle jde jako hodně v pohodě. Někdo mi volá do píči. Name's Dino. Kámo, ale tak tohle mě prostě rozjebává anál. Víš co, jako když na té konzoli, píčo, takovýhle prostě, co si zvalíš fakt na cesty, píčo, do autobusu, hodíš si to do batůžku a vezmi si to, vole, píčo, do hamaky, vole, do lesa, more. Jako rozjedeš Cyberpunk z baterky. Tak to je pro mě mindblowing, to je jako, to je kurva dobrý. To je, vole, to je kurva dobrý. Kama, a doslova já bych řekl, že to jede prostě líp než, vole, na launchi třeba na tom pojebaný PS4. Ty vole. Jako, mícháme trošku jabka s hruškama, jo. Protože prostě tohle je trošku jiná konzole, jo. Trošku jiný displej, rozlišení a tak dále. Ale zase, vole, je to kurva úplně jiný čip? Kámo. Prostě v PSkách máš plnohodnotný, že jo. Když je pravda, že ono v tomhle asi možná bude lepší čip, jak v PS4 už. Spíš možná určitě, ty vole. Že vlastně možná to nebylo úplně fair comparison. Nic, já vystoupím, ty vole, si vzpomenu jak. Ty vole, pičo, vystoupíš. Si nepamatuju ty kontrol, jsem dlouho Cyberpunk na kontrolu nehrál. Čím se běhal, no. Jo. Mášnutím toho. Každopádně, ty vole, to je jako je tam vidět ten grafický kompromis. To bez pochyby. Ty vole, ale jako, halo. Já nevím, ale mě to je třeba úplně uprdele. Jako vzhledem k tomu, že to prostě jede plynule, krásně dobře, můžeš si to zahrát. Tohle je masakr lidi. Tak tohle mi udělalo radost. Jako prvotní. Jako když na tom spustím první hru Cyberpunk. Vole. A jede dobře. Tak to jsme jako na dobrý cestě. Zatím asi. Ty vole, to je bomba. Co, Černošsko? Je to bomba. Tak to je masakr. To je hustý. No nic, abych zkusil rovnou možná napojit to na kompa. Jak to bude vypadat. Já možná zaberu kompa teď. Si myslím, že to nějak povede. Aspoň nějak lídlovsky. Je to hodně punkový, jsem línej zapínat to OBS, abych vám to nahrál přes komp. Jo, ty to skapalo. Dobře, pokus číslo 2. Ty vole, ale na tom Steam Decku to vypadá prostě dobře. Na tom Steam Decku to vypadá líp, než když jsem to hrál na mém kompu před 2 rokama, když to vyšlo. A jel jsem to na 15 FPS, kámo. Na plnohodnotný grafice od procesoru. Tohle je prostě... Jo, tak tohle je hodně velký lídl, ale... Já nevím, ono
pro vás asi to na tom videu nebude vidět, ale na tom kompu tak to je mrtěl jídlo. Ale zase ono to dává smysl, že jo, protože my jakoby... Ty piče, to je asi debil. My máme rozlišení, že jo, 1200 na 800 na mým monitoru, co je vole nějak 3000 vole něco píčo na... No prostě úplně nemyslitelný rozlišení vůči strašně malýmu, no, takže zase ono je to logický. Nicméně ten delay, není to tak hrozný. Ale zase asi na nějaký lokální hraní, jako kompetitivní hru, ty vole, to se nemůžu představit. Ale ty vole, ten delay, hej, ale tak tohle je hustý. Ten delay, jakoby zpětný informace do kompu je nějak trošku zpomalený pro ten obraz. Ale do toho Steam Decku, tam ty vole, to je nulovej snad. Já nevím, vy neuvidíte, jak teď hejbu myší, ale to je zero, to je nada. To je, jak kdybych to normálně, tu myš měl napojenou přímo do Steam Decku přes kabel. Tak to je hustý. To je dobrý. Nicméně tohle je tak nějak asi jako... hlavně závislý asi na Wi-Fi, nebo na routeru. Nicméně, dobrá. Tak tohle je super. Nicméně, já to zkusím fakt sestříhat do piče, to je jenom tenhle segment, kdy si tady hraju na Steam Decku, má už půl hodiny. Jako, buď to sestříháme, nebo tady malou sračku, už jsem to řekl tak 5krát a nechám tam celou tu půl hodinu. A určitě hoďte tam ten lajčík, odběr, komentář a můžete se těšit na nějaká další videa ze Steam Decku, protože tady kurva nekončíme, tady to teprve začíná. Takže dámy a pánové, mějte se krásně, skládejte básně a já se jdu pokusit nahodit mafii, vole. A uvidíme se v dalším videjku. Zdar!